Tak. Jako pořádně do toho bouchej, ať se to pak dá kousat. Takhle maminka vaří každý den, takhle my si žereme. Alenko, nedávej tam do ručky. Teďko to posol. Posolit. A já to zase. Kde pak máme ale tu sůl? Už venku. Opatrně, tak. Maminka, no? Pak já to pokouču. Nevinko, pozor. Pozor, neví. Taky. Už můžu? Tak a tady to masičko vůbec ještě není. A tady taky ne. Teďko, to už je, ale tadyhle ty masičko, tady to není. Tady vůbec není to masičko podklepané. Pozor, pozor. Pozor, Nelinko. Trošku udělám. Teďko, to je maso. Neutírej si to do trička. Kuchařko, teď ho budeš mít špinavý. Tak a teď mi to na chvilku půjč, kuchařko. Já udělám tohleto.